Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Wargroove. Po dvou hvězdičkách snad tady budou následovat hvězdičky 3. Podíváme se, co nás čeká zde na této další mapě. Worst enemies forever, nejhorší nepřátelé navždy. Jako best friends, BFFs, tak worst enemies forever. A jo, Ragna se vrací. Ragna je zase zpět. Tak si vyhrála! Koho to zajímá? Všechno, co jsi dokázala, bylo, že jsi porazila pár smrdlavých kostlivců. Se urazil. Pro mě je to důležité. Nezastavím se, dokud nebude království v bezpečí. Dost hraní! Rozdrtím tě sama! Ragna se posunula hluboko do svého regionu. Dokonce má i pevnost. Pevnost je skutečně důležitou budovou, která ukotvuje frakci v regionu. Abychom zvítězili, musíme buď to zničit, porazit pevnost, anebo porazit Ragnu samotnou. Chápu. Takže se sama budu účastnit boje. Podívej se tamhle, jeden z našich rytířů nás předstihl. Rytíři jsou silní a rychle se pohybující jednotky. Ale nejsou schopni zajímat budovy. Jenom pěchota a velitelé to můžou udělat. Rytíři jsou skvělí. Pojďme začít. Zadrž! Vypadá to, že rytíř má málo zdraví. Můžeme něco udělat, abychom mu pomohli? Ano, můžeme. Přichází nám posily. Jednoduše přesuň zraněnou jednotku blízko jedné z tvých budov a zvol doplň posily. Dobrá, udělám to. Bohužel budovy není možné doplnit přes doplňování posil. Ovšem, jejich zdraví bude postupně doplňováno během času. Jako u některých jednotek. Všechny budovy získávají 10% zdraví každé kolo. A všichni velitelé, jako ty, získávají 5%. A, výborně, tak jo. Je dobrý, že nás to už... 360, ok. Aha, výborně. Výborně. Naši rytíři jsou v plném zdraví. Yes. Ano. Je však důležité podotknout, že doplňování posil má své nevýhody. Za prvé, doplňování posil stojí velké množství peněz v poměru k hodnotě jednotky. A za druhé, zdraví uložené v jednotce se odebírá té dané budově. Aha, chápu. Takže doplňování stojí peníze a přesouvá zdraví z budov do jednotek. Dobrá. Já bych začít ovládat ty kasárna a blízké vesnice. Takže my si s tebou... Hele, počkej, můžeš ty to zabrat? Ty to můžeš zabrat. To znamená, ty pojedeš sem a ty pojedeš sem. Aha, hej, hej, to je vždycky nejlepší, jak jsou strašně šťastný, jakože útočí, hej, hej. Tak, Ragna nám hraje, útočí nám na vesnici, počkej, jak to, že nám útočí na vesnici? Zabrala vesnici, mrcha jedna. Tak, se nesmíme dát. Jako velitel, ty a Ragna jste obě mocné jednotky na bojišti. Snadno můžeš porazit většinu pěchoty a sama zajmeš nepřátelské budovy. Využij toho, jak nejlépe budeš moci, aniž by si riskovala svůj život.
A pamatuj si, že tým, který přijde o svého velitele, také přijde o bitvu, tedy prohraje. To zvládnu. Takže máme zničit nepřátelskou pevnost a porazit Ragnu. Ale jo, dáme sem. To přeskočíme. Budeme přeskakovat většinu těch animací, které už známe stejně. Nahoře my se přesuneme asi semhlec. Uvidíme. A s tebou se přesuneme semhlec. Tak, výborně. A v kasárna bychom mohli naverbovat pikemeny. Tak, a naverbujeme tě semhlec. Tak. A, oni mají taky kopíníky už. Ragna právě vyrekrutovala kopíníka. Nebo Dreadspeara. Felhamského kopíníka. Bylo by dobré zkontrolovat jeho infopanel. Okej, to je upozorním tě na... Na co? Na co tě upozorním? Na tabulku v dole. Okej. Tahle tabulka ti říká, proti kterým jednotkám je kopíník efektivní. Říká to, že nejefektivnější proti kavalérii. Ano. Kopíníci dělají extra poškození takovým jednotkám, jaký jsou rytíři. Dobrá, teď to můžeš zavřít. Okej. Měli bychom se ujistit, abychom našeho rytíře nepostavili do zbytečného nebezpečí. Teď by bylo dobré zkontrolovat nepřátelský pohyb, nebo dosah nepřátelského pohybu. A jak to uděláme? Já ti ukážu. Takže vidíme, kam se dají pohyb. To je dobrý. Podržím to tlačítka, zobrazíš, jak daleko se nepřátelské jednotky můžou pohybovat. Povědomí o pohybu, o dosahu pohybu nepřátelských jednotek je důležité, když rozmisťuješ své vlastní. Měla bych držet rytíře z dosahu nepřátelského kopíníka. To je dobré, dobrá taktika, má královno. Dobrá taktika. Hezká taktika. Takže takhle zobrazíme. Okej. Dobrá, tak tohle kopíníka přesuneme nahoru. Počkejte, naše už? To už je naše, myslím, že. Je to červený, tak je to naše. Naverbujeme dalšího kopíníka. Kterého dáme taky nahoru. Ty dva půjdou tam. A ona to tady zvládne. Sama. Oni se budou bránit. Tahle část Sherrystone je více zalesněná, než si pamatuju. Yes. Možná bychom to mohli využít k našemu prospěchu. Rozdílné typy terénu mají různé výhody a nevýhody. Možná jsi všimla, že cestování přes les tě zpomaluje. Teď když o tom tak mluvíš, všimla jsem si, že jednotky mají problém s horami. A dokonce některý terén zvyšuje či snižuje obranu tvých jednotek. Les dává bonus k obraně, zatímco řeky je činí zranitelnými. Více o tom dozvíš v infopanelu. Když klikneme na políčko. Díky Ameriku. Díky Ameriku, díky. A už přestaň kecat, já si chci zahrát. Tak, tohle z toho... Okej. To snadno zvládneme. Výborně. Nice. Tak. Kostlivci, budiš kýčové. Jestli se vzdáš, můžeme to ukončit teď. A nemusíme dál bojovat. Nikdy! Tak, tebe přesuneme sem. T
Tebe dáme do lesíka. A ty se přesuneš sem. A tady naverbujeme rangera. Tak, výborně. Ragnar jde na mě zautočit, to je jasný. Okay. Au, za půl, jo. A my za čtvrtku, jasný, samozřejmě. Wow, wow. Ty nám dali slušně klepec. My se stáhneme. My se stáhneme. Peněz máme dost, takže doplníme. Doplníme. To neobejde, takže můžeme počkat tady. OK. A naverbujeme dalšího sortmina. Zdy. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Ečkej, on má... Ne, ne. Ty pojď sem. Tak, výborně. Na mě znovu zautočí. Fight me! Au. To není dobré, to není dobré. Počkej, počkej, jak to, že utočí? Ne, dobrý, já jsem se, že utočí na mě. Utočí na vesnici tady. Kopíníci mají bonus, takže to je v pohodě. No, moc velký bonus teda nemají. Se musíme stáhnout. Kde oni mají ten bonus? Jo, když jsou vedle komandéra. Pozdě. Hej! To by mělo trošku ubrat. Jenom trošičku. Zabírat to nebudeme, protože to bychom přišli o život. Takže zautočíme na tohle joudu. Což bude půl na půl, dostaneme. Jasně, on má teda výhodu, bohužel, ok. Jdeme dalšího swordsmana. Tebe posuneme a tebe zautočíme. Tím ho zabijeme. Cool. A s tebou vyrazíme. Ujme kouzelníka, nebo co to je, proboha? Tak, Ragda by se k nám dostat neměla, ona nám zabije tyhle ty vojáky. Jasný. Hej, on tam zautočil, to není fér. Okay. Ne, to jsou střelci, okej. Okay. Vypadá jako kouzelník, to jsou střelci. Tak. Zautočte na tohle. Výborně. Oj! Špatný útok. znova. Znova. Já bych ji potřeboval zblokovat, ale... Doplníme lehce zdraví, srdíčko tam má, to je super. Ty pojď sem. A ty pojď sem. Tak, a jo. To je všechno? Nebo se někdo může ještě hejbat? Že mi to ještě jako nabízí? Jo, rytíř se může hejbat. S rytířem ale to teďka úplně nevidím nějak. Takže ukončíme kolo, protože... Rytíř by tam zajel moc sám do toho nepřátelského území. Ona mi ničí vesnice, to je hnus. A nezničila to ale. Tak to je dobré.
Počkej, tak Ragna bude slavit úspěch. Jak se tady sakra útočilo? Pojďme na ní zaútočit. Pojďme ji obklopit. Doplníme teda jednotky, což nám asi o to přijdeme, ale to... to teďka zřejmě úplně není důležitý. Máme jenom 4 zlaťáky, tak to příliš. Když to jsou kopiníci, to je blbé. A jaký mají pohyb? Tak, aby jsme byli... Aj, on může přestřelit přes tu řeku, tady fér. Au, to bolí, to bolí. Jau. Hnus. Docela, docela nekompromisní tenhle. docela nekompromisní. On se tam nedostane. Šajt. Mám ještě jednu vesnici, což je teda jako docela... No, o něj přijdeme, když zautočíme. Přijdeme o něj, okej. Okay. Tak zautoč. Co dá dělat? Jízda proti kopiníkům není úplně ideální. Jaj, oni to neobejdou. Tak to je blbé. To je blbé. Okej. Okay. Můžeme koupit Swordsmana ještě jednoho. Zde. Střelci se stahují. A zároveň útočí. Tohle nebude hezký pro jízdu. To bolelo. Stáhněte se. Ragnu jsme zahrali tady do kouta. Takže otázka je. Hele, tady tuhle část jsme ubránili. Tam tady úplně nechci podnikat nějaký útoky, protože asi ani nemáme jak. Jednotek tady máme docela dost, takže obnovíme spíš ty rytíře. Ty mi zaútoč asi na tohodle. Děkuji. Oni jako lučišníci vracejí střelbu. Aha, to je zajímavé. A au. Tak to je nebylé. Ale tady je dorazíme. Takže dobré. Tady jsou další lučišníci, což je taky velice nemilé. Přesuneme se do lesa, tam budeme mít trošku obranu. A přesuneme se sem. Budeme mít obranu. A s tebou zaútočíme na Ragnu. Cool. To nám vrátí trošičku. Ale vypadá to. Vypadá to nadějně. Peníze samozřejmě nemáme, ale zajali jsme další tu vesnici, takže bychom měli mít nějaký prašulky. Tady nám střílejí lučišníci, to přijdeme asi o ty rytíře. I v lese, já jsem doufal, že by mohli přežít v lese, ale nepřežili. Koukám, že kostlivci jdou na pomoc Ragni. A... Přesuňte se. Já jsem měl to. Já jsem měl doplnit stavy. Kurník šopa. Jsem si nevědomil, že mají pouze jednoho. Ragna je na tom velmi špatně. Pojďme sem, když tak pomoct, podpořit Mercyu. Držte pozici! Pojďte nahoru. Tak, no, s tebou bych se potřeboval vrátit. Ty doplni, tady. Vy, nemáme prachy, okej.
A nahoře má samý kopíníky, on má všude samý kopíníky, takže pojďte sem. A tady koupíme... Swordsmana, výborně. Tak, konverbuje další lučišníky, já na lučišníky nemám vůbec peníze. Wow. To mi útočí tady v lese a tady útočí na další kopíníky, jasně, není problém. Začínáme tady lehce ztrácet, ale naše šance je, že porazíme Ragnu. Už je to jenom ty a já! To není fér! Ty jsme vyhráli? Dokázala si to! Ale bylo to těžké. Já prohrála. To není možné. Nemožné? Musela si podvádět. Podváděla si, že jo? No. Ne. Zdá se, že je docela těžké mít s tebou normální konverzaci. Takže já už půjdu. Jo, radši uteč. Že jí začne pršet. Lord Valdr. Ragna. Ticho, Ragno. Jsi urážkou sama sobě. Stůj stranou a nech mě napravit ten lebinec. To bude mít tak cečko a jednu vězíčku. Okay. Jsme přišli o mnoho jednotek, jsme přišli. Gratuluji. A odemkli jsme další příběh o Ragně nebo nějaké další pozadí. Takže my se přesuneme tady na tuhle tu misi. We'll be right back.